se ještě nepotkali, 30 dětí s Josefínou. Naše mateřská školka se nachází v malé vesničce v obci Chlístovice. Byla postavená z evropských dotací. Kapacitu máme 20 dětí. V současné době máme naplněno 16 dětí, takže máme 4 volná místa. Z toho máme 6 dětí jsou předškolních a 10 dětí jsou ve věku 2 až 5 let. Děti sem dojíždí zhruba z okruhu 20 kilometrů. Jsou tady děti místní, obecní, ale i děti z okolí Uhlířských, Janovic, Malšova, Zásmuk. Jsme tady 3 spolupracovnice. Já pracuji jako ředitelka a zároveň učitelka. Potom tady mám paní učitelku na plný úvazek, jmenuje se Jana Šichmanová, má pedagogické vzdělání, přišla jsem z mateřské školy v Uhříněvsi. A dále tady máme paní provozní, která dováží jídlo. Máme tady výdejnu jídla, jídlo vozíme z Malešova, z mateřské školy. A paní zároveň uklízí, pracuje i jako uklízečka, provozní pracovnice. Provozní dobu ve školce máme, ráno začínáme v 6:30, od 6:30 do 8:30 máme volné hry a příchod dětí do školky. Zhruba mezi 9:30 a 9:00 probíhá svačinka. Mezi 9:30 a 9:30 je řízená činnost, která je řízená pedagogem, paní učitelkou. Potom vlastně probíhají výtvarné činnosti, hudební činnosti, pohybové. Potom vlastně ještě půl hodinky, než jdeme ven, tak si děti hrají, mají zase volnou hru. A mezi od 10:00 zhruba do 11:30 je pobyt venku. V 11:30 vydáváme jídlo dětem, je oběd a po obědě následuje odpolední odpočinek. Děti, které odchází po obědě, jdou ve 12 hodin domů a jinak provoz školky je do 16:30. A odpoledne se dodělávají činnosti z dopoledne anebo volné hry dětí řízené pedagogem. Tak a ještě si zopakujeme masopustní básničky, protože dětičky byly nemocný a některé dětičky ty básničky neznají. Zkusíme tu, co jsme se učili včera, Vojtíšek tady nebyl, tak bude poslouchat a zkusí říkat s námi. Masopustní veselice. Masopustní veselice. Veselá je převelice. Veselá je převelice. Lidé vodí po vesnici. Lidé vodí po vesnici. Medvěda i medvědici. Medvěda i medvědici. Tancuj, tancuj, medvěde. Masopustce povede. A ještě jsme zkoušeli básničku, kterou jsme i tancovali. Tak chytneme se za ruce, stoupneme si. Drž mě, pust. My tu máme masopust. My se s nimi zatočíme. Točíme se, stát, na co si dnes budem hrát. Tak a zkusíte teď tuhle poslední básničku sami bez mě, ano? Tak, medvěd, nahlas hezky. Medvěd v lese. Medvědice, kudy vnitř kouká, medvídě je, píchá, výborně a pořádně si hodně zatleskejte, jak jste šikovní.
A teď zopakovali jsme si básničky a budeme si s Janičkou zopakovat písničky. Pracuji zde od září. Do září jsem působila ve větší školce v Uříně vsi. Tato školka má kapacitu 20 dětí. Je to školka na klidném prostředí. Myslím si, že je v krásné krajině, že nabízí spousta možností při pobytu venku. Tak co mě tady nejvíc baví? Samozřejmě mi baví práce s dětmi. Jsou to nejen hry, ale i hraní na klávesi. Myslím si, že děti to hodně baví, jsou velice šikovné, zpíváním jde a učí se to velice rychle písničky. Tak, ještě sem dávej, to je čtyřka. Ano. Teď trojku. Předu. Správně. Jedeš a sedeš. Je tak jedeš 10 tunelů. Vezmi si ho? Tak, prosím. Mám bílou. Rodičku, chceš pomoct? Chceš to vyndat tu mafinku? Já sedím. Tak, Sofínko, ukáž. Máme to sem. Kamarád.
rádi řekneme taky básničku? Jo. Tak Janička řekne, kterou začneme. Takže medvěd lesa, ano. Medvěd lesa postavil si dům. Lidé vodí po vesnici medvěda i medvědici. Tancuj, tancuj, medvěde, kam se povede. Výborně, a teď můžete udělat Kala, majka, mik, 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 oženil se komíní, dal si ženu Elišku v roztrhanou kožíku. Kala, majka, pěkná věc, když je zima čuk na pec, když je to pošuk dolů, kala, majku, tancuju. Ještě máme básničku. Tak se mějte hezky, na shledanou. Jdeme zase zpovídat dál. Na pravku máš. Pozor, zvedejte ručičky. Ještě s paní. Na shledanou. Na shledanou. Vína vůbec nemá už zalína, že mi letí na prvá pro poslověk na fantázu. Kam jsme došli, kdo to ví, kdo pak vás mi nepoví, kam pak zima slunce schová, budeme si pamatovat, že ulice nese jméno podle jabka, jablonová. Musí 60 stupňů. Kdyby to mělo mít, tak se to musí přihřát nebo počkat, až se to dohřeje. Tak, máme polivčičku. Ano, pak bude rajská s těstovinama. Děkuji. A chceš ochutnat aspoň kousek toho masíčka, ochutnáme? A já to nechci. To kousíček. A tenhle je nemalý kousíček. Tak za tačku ochutnáme. Mama. Ten bude dobrý. Mama, budeš papat sama, já si ty jenom nakraštím. Vojtí, zvládneš to? Jo. Tak, dneska si budeme číst.
pohádku, která se jmenuje Duhoví králíci. Já vám ji nejdřív přečtu a pak si ukážeme obrázky, ano? Duhoví králíci. Kdo zas má moje ponožky? Rozkřikl se jednou ráno pan králík. Jen počkejte, až zjistí, kdo z vás nepořádný králíčat mi je vzal. Pojď se, lupínku, ukaž nohy. Tak máme již žádosti od nových dětí, které chtějí chodit od září do naší školky, takže předběžně už víme, že budeme mít školku naplněnou v příštím školním roce. A jinak bych chtěla pozvat zájemce 3. května, tady budeme mít den otevřených dveří a současně zápis do mateřské školy.